Během Velké války, které se později začalo říkat První světová válka, měla Československá legie za úkol bojovat jménem Ruska výměnou za podporu nezávislé Československé republiky. Válka si však vyžádala nesmírné ztráty na životech a hospodářský kolaps v Rusku, což zažehlo revoluci, která sesadila cara a přerostla v krvavou občanskou válku. Bolševici založili Rudou armádu, aby upevnili moc a vládu nad sjednoceným Ruskem, zatímco Bílá armáda vznikla proto, aby se Rudým postavila. Československá legie byla nyní ve velmi ošemetné pozici. Ozbrojená jednotka v cizí zemi, bez jasné příslušnosti k Rudým či Bílým. Západní hranice Ruska navíc stále ovládaly mocnosti, které založení Československa bránily. Československá prozatímní vláda proto legionářům nařídila, aby zůstali neutrální a vydali se na východ do Vladivostoku, kde se měli nalodit a plout zpátky do Evropy. Během evakuace přes transsibirskou magistrálu se však legie zapletla do ozbrojených střetů, které měly dopad na běh ruské občanské války. Nyní nás čeká příběh hry Last Train Home, fiktivního díla inspirovaného zápisky geniálního člena Československé legie a opravdového historického pramene. Příběh začíná u ambiciózního kapitána pod vedením majora Gazdíka, který vede poslední jednotku československých legionářů, která jede obrněným vlakem do Vladivostoku. Hlavu hore, kapitán. Treba skontrolovať vlak a môžeme vyraziť. Počul som, ako sa chválite, že budete lepší major ako ja. Nuž, uvidíme, ako vám pôjde velenie. Vezmite si čatu a vyrazte obchodovať s miestnym mlynárom, zatiaľ čo zvyšok legionárov bude strážiť vlak. Čekám na rozkazy. Už jdu. Rozumím. Povídejte. Cítim dym. To nie je dobré. Rychle! Mlyny sú zničené. Našťastie to vyzerá, že tu nebol nikto, kto by sa mohol zraniť. Unáhlejte sa a pozbierajte vrecia so zásobami potravín skôr, než tiež zhoria. Čekám. Poslouchám. Ano. Áno? Tak ja to vypáčim. Vojna sa skončila, blíži sa zima. Kto so zdravým rozumom by podpálil mlyn? Musíme sa porozprávať s mlynárom. Statok nie je ďaleko. Poďme. Áno, pane. Vyrážam. Jsem připravena. Rozumím. Rozkazy? Dobře, jdu tam. Jdu do krytu. Postarám se o to. Myslíte, že je to mlynářův dům? Ak je tam niekto nažive, je našou povinnosťou pokúsiť sa mu pomôcť. Postarám se o to. Niekto tam leží. Postarám. Přišli jste zabít i mě? Nie, pani. Sme československí legionári na ceste do Vladivostoku. Chceli sme nakúpiť zásoby vo vašom mlyne, ale keď sme prišli, bol v plameňoch. Kto to urobil? Bolševici. Dožadovali se, abychom jim předali zásoby na zimu jménem Lenina. Můj syn odmítl. Musíme živit rodinu, říkal. A tak ho zabili. A děti taky. Ty vojáci jste všichni stejní. Umíte jenom zabíjet. Jděte pryč a nechte mě umřít v pokoji. Jestli bolševici chtěli jídlo, proč nechali ty pytle schořet spolu s mlýnem? O jedlo vôbec nešlo. Tak to dopadá, keď odmietnete spolupracovať s Červenou armádou.
Červení, ktorí zapálili túto farmu, sa nesmú dozvedieť, že sme tu. Ale nesmieme riskovať vlak. Nájdite si dobré miesto a preskúmajte kolaje pred nami. Ak je tam nejaký problém, Dobře. aspoň budeme pripravení. Ano, pane. Ano. Postarám se o to. Zde. Už jdu. Ano? Pošlite niekoho s ďalekohľadom na tamten okraj. Jdu do Prieskumníka. Hneď, kapitán. Hej! To červení zabili rodinu tej mlinárky a všetko spálili. Zaslúžia si smrť. Pohov, voják. Červená armáda sa bude zodpovedať za zločiny proti svojim krajanom. Ale nie nám. Stále sme na ruskom území a čaká nás dlhá cesta domov. Nechceme si robiť nepriateľov. Nemluvě o tom, že diplomatické incidenty by mohly ohrozit naši novou republiku. Dosť rečí. Naspäť do vlaku. Možno cestou nájdeme ďalšie zásoby. Poslouchám, pane. Rozumím. Dle rozkazu. Naši vojaci už dlho nevideli žiadnu akciu. Čo keby sme si urobili strelecké cvičenie so strašiakmi? To nie sú strašiaky. To sú vypchaté čarodejnice. Pozor na Babu Jagu, matku všech čarodejnic. Menej rečí, viac strieľania. Tak já to vypáčím. Snad to bude stát za to. Připravenější už nebudu. Samozřejmě. Ano, pane. Postarám se o to, pane. Jdu do krytu. Rozumím. Ano, pane, provedu. Tu máš, Baba Jaga. Samozřejmě. My legionári nikde nikoho nenecháme. Priveďte sem celú čatu, než dáte rozkaz na odchod.
Niečo je zlé. Je tu príliš ticho. Vyrazte, ale majte oči aj uši na stopkách. Čekám. Hledám kryt. Zaujímám pozici. Červení nechali pár dedinčanov nažive. Myslím, že potrebujú pomoc. Ano, pane. Povídejte. Už jdu. Budeš žít. Aha, tak ja to vypáčim. Jsem připravena. Rozumím. Budeš žít. Pripravený. To je lepšia možnosť, áno. Sme československí legionári na ceste do Vladivostoku. Môžete nám povedať, čo sa tu stalo? Rudá armáda si přišla pro rekruty a zásoby. Řekli jsme jim, ať jdou pryč, ale oni se jen smáli a sebrali nám všechno, co chtěli. Každého, kdo se jim postavil, zabili. Viděli jsme nákladáky plné dělostřelecké munice, jak jedou k řece. Bydlí tam moje sestra. Jsem strachy bez sebe. Pomozte mi, prosím. Prišli sme nakúpiť zásoby. Nie sa zapliesť do ruských záležitostí. Ale červení na nás zaútočili už skôr a očividne tu nechystajú nič dobré. Vlak proste nemôžeme riskovať. Takže musíme ísť zistiť, čo sa tu deje. Vyzerá to, že ten most sabotovali. Budeme ho musieť opraviť, aby sme sa dostali ďalej. Nástroje a materiály najdete v nedalekém táboře. Přímo tamhle. Áno, pane. Idem na pozíciu. Počúvam. Som na ceste. Nepřítel! Rozumiem. Кто проверил? Кто здесь? Кто здесь? Здесь, сюда! Vyrážam. To je lepšia možnosť, áno. Žádné další nevidím. Čekám! Ano. Vydržte! Jsem připravena. Zaujímám pozici. Rozumím. Dobře, jdu tam. Nepřítel podle všeho zaujímá dobrou obranou pozici v plném krytu. Bez dlouhého dostřelu či granátů budeme muset na jejich pozici vtrhnout. Lúče pojdi Jdu do krytu. Vrok! Tenhle je můj! Oblast je čistá. Ano, pane. Tady se to rudými jen hemží. Asi by bylo dobré zůstat v utajení co možná nejdéle. Hlavně nikdo nesmí omylem vystřelit. Střelba není zrovna nenápadná. Ano, pane.
Vidím nepriateľa. A? Ukončím jeho trápenie. Nepriateľ. Povídejte. Už jdu. Ano, pane. Odpočívaj v pokoji, súdruh. Кто здесь? Ty Čort, stoj! tibě pavěry! Rozkazy? Měním pozici. Hledám kryt. Dobre. Keď teraz máme tú hnusnú vec za sebou, pozrieme sa, aká zlá je situácia. Povídejte. Budeš žít. Jsem připravena. Postarám se o to. Jdu do krytu. Měním pozici. Áno, hľadám kryt. Čekám. Podíváme se, co je uvnitř. Našla jsem opravářskou sadu. Ako Teď máme, co potřebujeme k opravě mostu. Ano? Už jdu. Ano? Je to jen škrábnutí. Budeš žít. Pripravený. Vaše rozkazy, pane? Ano? Rozumím. Pokud je tady nějaká vyhlídková věž, měli bychom ji obsadit, abychom měli lepší přehled o okolí. Hledám kryt. Už jdu. Rozumím. Vidím nepřítele! To sú určite tie nákladiaky, ktoré prevážajú delostreleckou muníciu. Musíme ich zastaviť. Neexistuje nič, čo by nezastavil granát. Hlavně nesmíme být moc blízko výbuchu. Vaše rozkazy, pane? Rozkazy? Granát! Jsem připravena. Rozumím. Už jdu. Áno. Jasná vec. Zaujímam pozíciu. Je čistá. Som tu. Ten most vyzerá ako dokonalé miesto na prepadnutie. Ďalej by sme mali pokračovať až potom, čo zistíme, čo by nás mohlo čakať na druhej strane. Nemá niekto ďalekohľad? Vaše rozkazy? Áno, pane. Skryjem sa. Poslouchám.
Tak se podíváme, co tam je. Nepřítel! Vaše rozkazy? Vědí, že jsme tady. Přijdou si pro nás. Připravíme ten kulomet a dáme jim co proto. Áno. Áno, pane. Áno? To je lepšia možnosť, áno. Pripravený. Zaujímam pozíciu. Poslouchám. Hledám kryt. Rozkazy? Hledám kryt. Pane? Hledám kryt. Ano, zaujímám pozici. Hledám kryt. Počúvam. Tu sú! Bráňte sa! Tu sú! Bráňte sa! Poběgl se. Tu тебя и пришло. Ostatní nejsou tak hloupí, aby proti nám šli poté, co viděli, jak to jejich kámoši koupili na mostě. Takže povoláme dělostrelecký útok a postaráme sa, aby tí hajzli zaplatili za svoje zločiny. Aha, ako to búcha. Prišli sme si pre zásoby na cestu. Vezmeme ich a vypadneme odtiaľto. Tie zásoby sa mi veľmi brať nechce. Červení ich určite ukradli tým dedinčanom. Vesničané jsou To je mrtví. lepšia možnosť. A jestli se nepohneme, budeme mrtví i my. Áno? Snáď to bude stáť za to. Podívám se. Podíváme se, co je. Látky můžeme použít na uniformy a deky. Půjdeme do srdca Sibíry a Zima se blíží. Podívejte. pokračujte. A teď To je moje. uhlie. Pane? Skvelé. Palivo je ta najcennější surovina na našej cestě. Nie je naša najcennejšia surovina jedlo? Ovšem, v dalším depu bychom si měli koupit lokomotivu, která jezdí na borůvky. A možná bychom mohli pálit borůvky, abychom se ve vlaku přes Sibiř zahřáli. Povídejte. Připraven. Jsem na cestě. Když něco najdu, můžu si to nechat, pane? Počúvam. Ten, kdo tady nechal všechnu tu munici, musí být velmi zdatný s bajonetem. No, keď mi v guľomete dôjde munícia, je to len bremeno. Jednoducho by som privolal delostrelecký útok. Pripravený. Rozumiem.